Sai, sai do meu peito, sai, filmei. As três têm zague no rão, tá aqui. Ah, não! Abre o super, deixa eu! Ah, não! Abre e sai! Aparece, botão! Aparece, aparece! Ele tá rindo, acho que tá lá. Oito, pode tirar. Fiquei. Vai, se pé! Aperte, zague no rão, sai, vai, zague no rão, sai! Zague, Marco! A zague, tornei! Super, tem louco, zague! Ah, não! Achei, não! Achei, estressei! Prestei tanto, mas vou rir, as prestei. Zadní noha, uči. Vai, delší. Zadní noha je delší a funguje to. Pojď, je to dobrý. Pojď, častěji tu zadní, umíš to? Dojdi to s krokem, Mirek, alou. A teď, zadní tvrdou. Ona není tak rychlá, stíneš to, neboj se. A teď, už tam měla být zadní. Cukej, straší rukou. Teď, stresuj to. Musíš to jít, a celý zadní, hop, ano. Ještě to zavří tvrdě. A už šel, hop, a šel. A teď do hlavy, a teď přijde si pro hlavu. Dobře, ještě pojď. Učili si pravda, že už tak má. A teď pláci. Dlouhý zadní, prvý zadní hoci. Napíšnou, hop, ano, a ještě, a teď zadní, znovu udělej zadní, Vojka, super, ještě, už odpadá, zatlač ty rektama, zatlač, už odpadá, dělej, zatlač ty rektama, ty první, pojď první. A zadní rok, prvý zadní. Trestá to zadní silnou. Rozeběhne se. A teď trestej. Tam je lejka zadní, ano. Ještě zadní. Saj, napichni. Napichni, saj, napichni. Hop, Lejka dneška, super. To je ono. A zase na držky ještě jednou. Na dvojka je super. Ona si rozeběhne držku. Arka zhoďá tu ještě znova. Tlačí. Seber jí hnát, silně. A teď, no zadní, dosáhne, ano, a teď trošku, jak leze boxovat, tak Vojka, kurva. Do píči to neboduje, Vojčura. Ještě dvojku, hop, ještě dvojku na držky, znova. Hop, je ono. A blesk, nezůstávají stát. A hop, je ono, a blesk, rychle. Bez tudy. Klidně bez tým přípravy. A zadní silný louku, tvrdě, až se pohne. Silný. A blesk, ano. A držlo. A teď sajt, napichni. Hop, hop. Dejkej. A sebe jí hnát. Dívej se, hejtej, ona se pohne. A tvrdý louky, bude boxovat. A tvrdě. A tak udělej začni ho. Hop, ano. A teď tam šít. A teď držku. Jak pohne, držku. Hop, a teď držka. A teď držka, jak se pohne. Peskujdej, hop, a sedej celé. 30 a puška, sajt, zastav to. 30 teřin, hop, zastavuj to. A drž to. A ty moje louky. A teď celé louky, zadní celé. Darby ho tam. Hop, a teď dvojku, hop, sajt. Drž to. A teď zavij ho, dělej, zavij, dlouhou.